To je moje máma. Už se skoro vůbec nesměje. Vypadám jako koza. Mikuláše nikdo nikdy neviděl. Ale kozu jo. Tak já hraju v Andělu Páně svatého Petra. Já nevím, jestli je to tím, že už jsem dorostl do rolí svatých, nebo jestli dostal režisér rozum, a nebo jestli je to tím, že tam hraje moje dcera Anička. Ona má podstatně větší roli tady, než já. Někteří rodiče by to nesli možná nelibě, ale já jsem velmi tolerantní otec, takže Anča si oběhla dvakrát barák a byla to srovnaný. Já jsem hrozně ráda, že jsem se tady mohla zahrát. Byla to zatím moje největší role a myslím, že je to obrovská zkušenost. A doufám, že to bude dobrý. Keď mě poprosili o to, aby jsem hrála v pohádce, tak jsem vůbec nevěděla, že o čo jde. Hned jsem mala dobré pocity, lebo pohádky všeobecně milujem, a hlavně české pohádky, ale já jsem vůbec netušila, že čo to je, že prostě, keď někdo dostane takovou ponuku, že hrať v pohádce Anděl Páně, tak to je to nejvíc. To jsem zjistila potom, lebo jak jsem hovorila ľuďom okolo seba, že budem hrať v této pohádce, tak hneď lesky v očiach, rozslnili se ľudia a wow. Vica je hrozně hodná a já myslím, že jako nám to spolu šlo. A jako myslím, že jsme si i rozuměli. Chceš? Všechny je nesmím. Vojta hraje vlastně párkaře a já jsem tam s ním měla pár obrazů a je super, Vojta.